Nemám vypadnout. Zavřu se v koupelně a můžeš se rozhodnout sám. Netvář se tak na mě, že jsi úplně zvlášť. Ráno jsem mu dala šanci, aby se zdekoval. A? Zdekoval se. No hlavně, že jsi konečně zašukal. Emo! Co chtěl jenom říct, že se mi to s tebou moc líbilo. Neříkej mi po 20, že už to znáš. V 18 jsem potkala takovýho týpka. Ale já vím, že jsi měla život přede mnou. Taky jsem ho měl. Mami, já mám kluka. To je chudák, ví to? Kde jsi ho klofot, no? Jste to zajímá. Ale já ti jenom přátelsky říkám, že ta holka je příliš velký sousto. Já vím, že jsi to řekl Igorovi. Proč od nás vlastně odešlo? Co děláš, kurva? Co ty děláš? Že by tě neubilo. Viděl jsem, jak tě to baví. Co jsi viděl? Všechno. Já nejsem žádný pasák. Prosím tě, jako klobásku bych si dal. Jakou chceš? Nevím, jakou máš rád ty. Co jsi to říkal?